Dobrý den, jmenuji se Eva a miluji setkávání s vědomými lidmi, kteří mě mohou inspirovat na mé životní cestě. Mám ráda osobnosti, které nejdou jenom po povrchu věci, ale noří se i do hloubky. A je mi ctí představit vám dvě osobnosti, které mi přišly do mého života jako takový pozemští andělé. A je to Jana Jungová a Petra Švancarová. Jana Jungová je představitelka generace 50+, čili mých vrstevníků, úžasná generace. Jana je lektorka školy přírodního léčení Telia, lektoruje semináře přírodních zahrad, které se konají tady v ukázkové přírodní zahradě na Přehájku ve Všemyslicích u Týna nad Vltavou. A jinak je to bylinářka a terapeutka. A zároveň bych chtěla představit naše mládí, Petru Švancarovou. Ona je studentka školy přírodního léčení Telia v Praze, studuje obory přírodní medicína a psychosomatika a tradiční české bylinářství. A této holčině je pouhých 21 let, čili představitelka mladé nastupující generace. Je to vlastně taková průvodkyně od léčení k uzdravení, což bych řekla, že je hodně silné a hodně výstižné. Mezi těmito ženami je rozdíl úžasných magických 33 let, čili je to víc než jedna generace. Věřím, že zrovna oni vám do života budou moc hodně přinést. Co je spojuje? V mých očích je spojuje obrovská láska k přírodě, k lidem, ke zvířatům, velká schopnost komunikace, naciťování, intuice. Oni se opravdu nechávají vést hlasem svého srdce. Cítím z nich velkou inspiraci. Cítím, že jsou schopny předávat velmi srozumitelným a jednoduchým přístupem a vyjádřením docela hluboké myšlenky. A spojuje je i silný osobní příběh, protože obě byly poměrně vážně nemocné, nebo možná bych neřekla ani vážně, ale měly soubor mnoha různých diagnóz. Lékaři se jim snažili ze všech sil pomoci, nebo minimálně pomoci tak, jak je lékařský systém zvyklý pomáhat. A já věřím tomu, že pokaždý, když pacient přijde k lékaři, takže skutečně ten lékař se svými dostupnými schopnostmi a vědomostmi snaží udělat pro toho pacienta maximum. O tom vůbec nikdo nepochybujeme. Nicméně léčba se nedařila. Obě holčiny se léčily, ale neuzdravovaly. Já bych, Peti, napřed poprosila tebe, jestli by si svůj příběh mohla sdělit. Vím, že tvoje silná stránka je pravdivost, otevřenost a autenticita. Tak jestli tě o to můžu poprosit, jestli by si posluchačům sdělila, co byl vlastně tvůj osobní příběh, co tě přivedlo k tomu, že jsi ten průvodce na cestě od léčení k uzdravení. Evičko, já moc krát děkuju za krásný úvod, bylo to moc hezký poslouchat o tom vlastně, kdo jsem v očích druhého člověka. Ta moje nemoc byla vlastně taková cesta, ale to, kde jsem teď, by se nestalo díky té nemoci. Škoda, že jsem to nevěděla dřív, protože jsem prožívala opravdu velký utrpení a nevěděla jsem v tom jako nějakou transformaci, nebo prostě jako, že by to mohlo být k něčemu dobrý. To jsem v tom fakt neviděla. Vůbec jsem nepřemýšlela nad tím třeba, jak se k sobě chovám, jaký mám vztah k sobě, co si vlastně myslím o světě, jako v čem jako já žiju, co jako je ten můj život, proč jsem tady. Tak tady tyhle signály jsem stejně jako většina lidí neposlouchala. A kdybych to měla vzít tak nějak ve zkratce, tak jsem byla takový trošku človíček, který jede tím polem a takhle se na něj lepí jeden bodlák, druhý bodlák, tak takhle přesně na mě se lepily ty nemoci. A kdybych měla jmenovat, tak jsem se jako první, co si pamatuju, léčila teda s boreliózou. Už vlastně v 11 letech tak jsem měla únavový syndrom, což byl vlastně i pak důsledek té boreliózy. Potom jsem měla teda velký psychický muka. Abych vlastně teďka mohla vědět, co znamená ta bezpodmínečná láska, tak jsem si musela projít tou velkou bolestí, kdy jsem vlastně tu lásku přestala hledat v těch druhých lidech a být na ní závislá,
ale najít ji v sobě. A to bylo hodně důležitý, ale strašně moc těžký. Jako člověka prostě nenapadne jako nejdřív se podívat jako do sebe a hledat něco uvnitř sebe, ale prostě hledá to kolem. Potom tak vlastně tady tyhle moje úzkosti a ty moje stavy, jakože jsem potřebovala tu lásku zvenčí, kterou částečně jsem jako necítila třeba v té pubertě, tak jak bych potřebovala od rodičů. Tož jim nepokládám za zlý, ale prostě to tak bylo. Utíkala jsem do party, snažila se nějak ohlušit ty stavy, až jsem teda skončila na antidepresivech s diagnózou bipolárně afektivní poruchy. A byly to fakt jako stavy, na které vzpomínám tak, že nic horšího v životě už se mi nemůže stát. Protože to bylo fakt peklo, který nevěděla jsem, kdy to skončí a už jenom jako to, že člověk ráno vstane z postele a prostě opravdu nemá sílu ani otevřít oči, je něco, co moc dobře znám. Když se na to teďka dívám zpátky, tak jsem ale velmi vděčná za to, že jsem si tímhle mohla projít a že jsem z toho vlastně jako pochytila to, co mi je teďka k velkému ku prospěchu. A že vlastně teďka vím, jak ty lidi, co za mnou třeba přichází, jak oni se cítí. Moc dobře těm stavům rozumím. Beru se něco jako takové, že to je jako můj životní úděl, že jsem si prošla jako takovým kolečkem o nemocněních, protože jak bych mohla vědět, jako jak co uzdravit, když bych nevěděla sama prostě, co s tím. Jako naučila jsem se uzdravovat na sobě. Člověka by jinak jako asi nenapadlo nad tím přemýšlet, jako vůbec nad nějakým právě vztahu k sobě a nad takovýma věcma asi ne. Dobře, říkala jsi teď, že tě vlastně zkoušelo spousta různých chorob. Vím, že jsi vlastně ukončovala tuhletu svoji diagnostickou kariéru po nemocnicích tím, že jsi dostala absces v třísle. 5 let si chodila po chirurgiích, ránu ti čistili, každý týden si navštěvovala ambulance. Dovedu si představit, do jaký až deprese, do jakého zoufalství se dostane mladá holčina. Každá buňka jejího těla pláče bolestí a duše taky. Pořád doufá, že ta změna přijde už příští týden a ona nepřichází. Pořád je tu jenom léčení, který stojí spoustu sil, času a energie. Tebe i ty lékaře. Přestože ti chtěli opravdu z celého srdce pomoct, se to nedařilo. Teď ovšem jsi zdravá holka. Kdy tehdy přišel ten blik? Co se stalo s Petrou, že se najednou něco u tebe změnilo a dovedlo tě k uzdravení? Protože jinak by si po ambulancích zřejmě běhala doteď. Zřejmě ano. Já bych řekla, že před úsvitem je vždycky největší tma. A člověk, aby opravdu přetočil o 360 stupňů, potřebuje nějaký fakt pádnej důvod, aby se prostě zvedl. Zdravě se naštval a prostě začal ty věci měnit. Protože jinak člověk, když nic nemusí řešit, tak nic neřeší, jako většinou prostě. A já doteďka jako říkám, že je lepší jako čerstvá zloba, než zatuchlej smutek nebo zatuchlá lítost. A já jsem vyloženě už tu zlobu měla, protože jak právě říkáš, to, co mě testovalo nejdelší dobu, tak byl právě ten absces v třísle. Já vlastně jsem se dostala z diagnózy endometriózy, rozšiřovali mi močovou trubici, takový samý nepřímý zákroky. Dostala jsem diagnózu myomu, pak mi teda řekli, že jsem v pořádku, takže taková ta věta, jako nemůžete mít děti, byla vlastně zbytečná. Já poté, co jsem teda uvěřila, jako že jsem v pořádku, tak tady tyhle bolesti menstruační odezněly. Ale ten absces třísla, ačkoliv už jsem se začala zajímat, do zoufalství tvý mě dovedlo třeba ke knížce od Marie Treben o bylinkářství Zdraví zboží lékárny. A tam poprvé jsem asi tak začala, opravdu dostala jsem košíček a opravdu jsem si řekla, hele, tohle by tě mělo pomoct, uděláš si nějaký bylinkovej čaj. Teď já jsem začala chodit ven na ty bylinky. A mě nejvíc jako prospívalo být na tom čerstvém vzduchu. Já jsem se hodně jako propojovala vůbec jako s tou přírodou. A začala jsem v ní vnímat jako takovej chrám. Jak lidi chodí do kostela a modlí se tam, tak já jsem chodila do té přírody, protože já jsem věděla, že tohle mě neskutečně propojuje nejenom s tou přírodou kolem,
ale se sebou samotnou. A to bylo to, co já jsem potřebovala pochopit, že veškeré nemoci, které prožíváme, tak se na nich obrovsky přičiňuje ta naše psyche. A když si kolikrát řeknu, v jakých těch podmínkách žijeme, že chodíme do práce, kterou nesnášíme, potkáváme se s lidmi, kteří jsou nám ukradení, žijeme v toxických vztazích prostě a obětujeme se pro druhý, tak potom vlastně jako se nám odráží to všechno na tom těle. To je úžasný, úplně s tebou souzním, s každým slovem, který říkáš. Všimla jsem si, že vlastně to první, s čím jsi začínala, se začala uzdravovat tělo. Řekla jsi si, že bylinky by ti možná mohly pomoct. Našla jsi si nějakou literaturu a začala si sbírat bylinky v přírodě. Skončila jsi vlastně nebo postoupila si potom jakoby daleko dál, zjistila si, že tu lidskou bytost netvoří jenom to tělo, ale že to je duše a že to je ještě i duch. To byla příčina tvýho uzdravení, až když jsi se posunula teda někam dál, mimo tu hranici svýho těla. Cítíš to tak? Velmi to tak cítím, ale já tady tuhle svoji nemoc vnímám celkově jako životní úděl. Mm-hmm. Abych vlastně věděla, jak se cítí ten člověk na druhé straně, co sedí naproti mě a přijde za mnou jako s něčím, s nějakou zdravotní diagnózou třeba. Já potřebuji vědět, jak mu je. Já potřebuji vědět, co přesně jako by bylo to, co by mu pomohlo. Jako. Já jsem pořád vlastně měla tu intuici zavřenou. Já jsem pořád se snažila žít v tom, jestli je to jako normální. A třeba mamka mi hodně celý dětství tloukla do hlavy, jako podívej na to, to je lesaná. A já to teďka beru jako s vtipem, jo, jakože jako bioženská nějaká. A já jsem se bála jako být výstřední tím, že opravdu začnu třeba chodit bosa, nebo začnu chodit na ty byliny a teď prostě mě to lákalo, fakt mě to táhlo jak magnet. Já teďka už dneska vím, že bylinky jsou úžasná cesta k tomu uzdravení a k sobě, ale vím, že pro mě je to jako součást, jeden puclík té celé skládačky. Takže bylinky udělaly nějakou svoji úlohu, ale musela jsem jít zase dál. Jak jsme mluvili o těch 5 letech, co jsem se vlastně léčila, ale neuzdravovala, tak jsem prošla všechno možné. Já jsem nejdřív samozřejmě teda zkoušela jako tu cestu jako té klasické medicíny, kde teda jsem brala hodně antibiotik, potom teda jako to bylo naprd s těma střevama. A od tady té chemické léčby jsem potom, když už jsem fakt byla unavená, potom jak jsem furt brala ty antibiotika a vůbec to nepomáhalo, vlastně já jsem vždycky přišla na tu chirurgii a vždycky, i když to nezabíralo, tak mě vždycky udělali to sami. A to byly fakt bolestivý zákroky. Jako vyřízli mi vždycky celý ten absces, vypustili to, vydezinfikovali, zašili. A to fakt nebylo nic, jako co chce jako někdo zažívat. No, já jsem vlastně 3x do týdne, tak jsem se dělala na chirurgii ráno, takže jako ze školy jsem taky moc neměla. A potom mi teda i brali tkáň, a to jsem teda myslela, že už je jako celý. Oni mi to vlastně brali až na cévy, ale mně se to do týdne objevilo znova. Takže já jsem si vyzkoušela, přičichla jsem třeba k mícháním mastiček, začala jsem si vyrábět svoje vlastní produkty, otestovala jsem si různé jako jinéčí věci a jsem za to moc ráda, ale to, co mě z toho nakonec pak dostalo, byla homeopatie. A byla jsem opravdu překvapená, já totiž už předtím nějaký homeopatika zkoušela, ale evidentně teda nebyly nasazení přesně pro mě a mě nic neudělali. Takže to nebylo tak, že já bych věřila, že mi ty homeopatika pomůžou. Já jsem spíš už si říkala, tyjo, tak poslední peníze, co mám v peněžence, tady v té lékárně, ta je jako jediná lékárna v Praze, jako kde asi by to mohli mít, tak jsem tam šla. A ta paní už mi řekla u té pokladny, že od zítra jsou na recept. Tak já jsem si říkala, tak když jsou od zítra na race, tak se prostě vezmu jako. A já jsem je opravdu brala pár dní a úplně mi to zmizelo. Úplně. Takže já už jsem jako po tom, co jsem přečichla k bylinkám, k homeopatii, k bachovým esencím třeba, který miluju a který míchám, k tady těm dalším různým oborům jsem prostě opravdu došla jako k tomu uzdravení. A největší roli v tom začala hrát ta psychika a to vůbec přemýšlením nad tím, proč se to děje. No, takhle to vnímám, že vlastně ty jsi postupně došla k těm technikám, ať už Bachovy esence nebo homeopatie, které tě vedly daleko víc sama k sobě samotný. Vždycky přes sebe. Ke svý duši. A to bych řekla, že je i velký problém té současné medicíny, že lékař se tě ptá, a co tě bolí?
ale neptá se tě, co bolí tvoji duši. Hmm. Jo. To, jakmile to posune ta medicína i vlastně jako tímhle tím směrem, nebo doplní třeba z té přírodní oblasti, tak si myslím, že pro pacienta je to velký posun, protože se tady spojí dvě mocné síly, které můžou spolupůsobit. Neskutečně moc. Já prvně teďka, když vlastně ke mně někdo přijde, tak jak si právě i zmiňovala, vždycky mám tělo, psychiku a potom tu duši, toho ducha prostě, co je v tom těle. A vždycky začínám tělem, protože spousta lidí v dnešní době tím, že prostě v zelenině není tolik vitaminů a minerálů, kolik bylo třeba 50 let zpátky, jsme prostě na stravě, která taky pro nás už není přirozená. Jsme vlastně chudí na ty živiny, chybí nám třeba omega trojky, což pro mě byl taky velký objev. A různý jiný vitamíny, minerály, třeba chlorofil je úplně úžasný. Tak vždycky začnu tady tímhle. Začnu omega trojkama, potom přidám nějaké vitamíny, minerály, třeba výborný jsou zelený potraviny. A potom postupně jdu k té psychice, když už vím, že mám vyřešenou tu buněčnou úroveň. A to je právě to, čemu se říká komplexní terapie toho člověka. Ano. A nejsem zaujatá vlastně jedním produktem. Nechci, aby to prostě byl prodej, abych prostě byla prodejce, ale chci, aby byla ten průvodce. Takže využívám jako více produktů, které jako jsou schopny jako pokryt ten základ jako těch diagnóz, s čím lidi přichází, ale potom už jako pracuju dál prostě individuálně. A nepracuju já na těch lidech, ale já jim takhle dám vlastně ty nástroje k tomu, který oni si buď to můžou vzít, nebo je odmítnout a ta práce je na nich potom. Čili vedeš je k zodpovědnosti za svý zdraví. Není to tak, že přijdou k tobě a řeknou Petro, uzdrav nás. My si budeme žít tak, jak jsme žili doposud. Dej nám bachovky, dej nám homeopatika, dej nám bylinky a uzdrav nás. Jako chodí za mnou takový, ale já už to nedělám. Mně už to totiž nic nepřináší. Mě totiž začal fascinovat celkově ten proces, jak ten člověk se opravdu z té motýlí larvy vyvine z toho nádherného barevného motýla. A to je pro mě něco, na čem člověk už pak je závislý, jako vidět, jak ty lidi pak přijdou, jak jsou vděční, děkujou a jak se jim rozáří ty oči, tak to je něco, kvůli čemu já už tady toto dělám a už mě jako bere energii jako léčit. Já se vždycky na začátku už teďka ptám, jestli ten člověk se opravdu jako chce z těch stavů dostat, jestli mu jako záleží na tom uzdravení a jestli je ochoten vůbec pracovat na tom, na sobě. Je to krásný průvodcovství, opravdu průvodcovství, protože ten člověk pracuje sám na sobě a ty jenom vidíš, jaký zázraky se ti před očima dějou. To je nádherný. Já bych teď moc ráda předala slovo Janičce. Jani, ty máš velmi podobný příběh, jako má Petra. Mohla by si nám k tomu říct něco víc? No, mám hodně podobné, vlastně to úplně zaráží. I vlastně ta doba toho trvání, toho utrpení je podobná. Akorát, že mě to potkalo trochu později, teda. Já jsem dělala celý život pěstební práce v lesnictví a zahradnictví, což je nádherná práce a brala jsem to jako své poslání, takže mě to moc bavilo. Ale je to za každého počasí a je to vlastně strašně fyzicky namáhavý. A já jsem se čím dál víc dopracovávala k nějakému pocitu neradosti. Pak už to byly i deprese, pak začal únavový syndrom. Vlastně to tělíčko dávalo najevo, že už to jako moc nedává. A já jsem pořád tvrdohlavě jela to svoje, protože přece ozelenit planetu, tak to bylo moje. Spasit celý svět. Tak, spasit celý svět. A potom teda se mi z toho stala kýla, takže jsem musela na operaci. A bohužel při té operaci jsem se tam nakazila černým kašlem. Takže to bylo docela potom jako hrozný zašitý břicho, do toho ještě tenhle kašel, kterýho jsem se nemohla vůbec zbavit. Zase já workoholik, takže jsem přesto všechno chodila pořád do té práce a pořád jsem si jela to svoje. A takže troje antibiotika, mě z toho vůbec nic nezabíralo. Prostě troje širokospektrý antibiotika po sobě několik měsíců a pořádně se mě to drželo. Pak jsem vám tady chtěla ukázat takovou rostlinečku, tady ji mám schválně, jsem si ji tady nachystala. Tahle malá rostlinka tymiánek mi nakonec tady od toho šileného problému pomohla. Takže co nezmohly ty antibiotika, tak to zmohla tahle ta malá rostlinka. Tenkrát jsem už ze zoufalství šla intuitivně hledat do zahrady,
co by mi mohlo pomoct, a dovedlo mě to k téhle maličké rostlince. A já jsem říkala, to snad ani není možný. No a přesto jsem to poslechla, začala jsem si z něj dělat nálev docela silnej, začala jsem si dělat syrupy, prostě všechny možné formy, jak ho do sebe dostat. A během týdne to bylo pryč. Jo. Až posléze, když jsem to začala víc zkoumat, tak jsem zjistila, že to je velice silný přírodní antibiotikum a zřejmě zabírá už i na takový ty rezistentní bakterie, na který už ty chemický nezabírají. Takže to je taková moje zkušenost s touhle rostlinkou, který jsem od té doby hodně vděčná. No, každopádně, jak jsem dobrala ty antibiotika na ten černý kašel, tak jsem dostala boreliózu. Protože jak jsem se pohybovala pořád po lesích, tak přestože jsem předtím měla klíšťat hodně a už jsem si myslela, že jsem nějak vůči téhle nemoci imunní, tak jak jsem si schodila imunitu antibiotikama, tak jsem okamžitě dostala tu borelku. No a měla jsem to na zádech, neviděla jsem to, co to tam dělá, a vlastně jsem to šíleně zanedbala. A ta borelie potom napadla i nervový systém, prostě pohybový ústrojí, takže já jsem špatně chodila, zkroucenou nohu, šílená únava, bolesti celého těla, ale nejhorší bylo, že to zasáhlo vlastně nějaký centra, takže jsem špatně mluvila a špatně psala. A to strašně člověka jakoby rozhazuje z té rovnováhy. No, takže zase následovalo to kolečko antibiotik. Zase další širokospektrý antibiotika pořád na tu borelku, jenomže v téhle fázi, kdy už je to takhle rozjetý, tak oni na to moc nezabírají. Takže jsem se s tím trápila opravdu hodně dlouho. Šílený byly bolesti kloubů, kdy jsem potom opravdu už nechodila, že Jirka mě fakt nosil ze schodů, že se nemohla jít ze schodů. Pořád stěhovavý bolesti po těle, vlastně kloubů po každý nějaká jiná. Takže jsem nakonec začala hledat taky pomoc té přírodě. Já jsem teda se jako léčila bylinkama už od dětství a o těch bylinkách vím, ale nějak jsem pořád si myslela, že ty doktoři, když je to takhle jako vážný, že ty mě jako o to pomůžou nějak a tak. No, to se jako, bohužel jsem měla takový zkušenosti, že mi radili obrovské dávky brufenů, tudy tou cestou jsem jít nechtěla. Takže jsem si začala hledat tu pomoc v přírodě a našla jsem ji. To bych vám tady chtěla říct, tady k těm preparátům. Našla jsem topol černý, obyčejný topol, prostě pupeny, naprostý zázrak a v kombinaci s tužebníkem. Tužebník jilmový, tady ta rostlinka, roste vždycky na nějakých takových těch mokrých loukách, překrásně voní. No ale hlavně on má kyselinu salicylovou, takže je to vlastně takový přírodní acylpirin a mě úžasně zabíral na ty bolesti. Mm-hmm. Jo. Takže jsem se opravdu prolejvala tady tím tužebníčkem a k tomu jsem si dávala tu gemošku z toho topolu. Ta gemoterapie je úžasná, protože v tom pupenu jsou všechny látky vlastně, z kterých bude ten budoucí květ, plod, je v tom prostě všechno. Je v tom spousta, v tom pupenu spousta ochranných látek vlastně, aby to nenapadnul hnis a nic. Takže to je velikánská síla. A to pro mě byla tak veliká úleva vlastně po těch měsících těch obrovských bolestí, že najednou jako něco zabírá. Jo? No, velká naděje. Jenomže jsem pořád si myslela, že je to záležitost jenom těla, že vlastně tak ty nemoci už jsem teďko nějak jako přemohla a jedu dál tu svoji cestu. No a ono mě začaly zastavovat další nemoci. Takže najednou jsem dostala pásový opar v obličeji. To byla teda bolest úplně šílená, jestli jsem si myslela, že nejhorší byla tady to po té operaci a tohle, tak to nebylo. Tak to bylo tohle, protože nervy dokážou bolet naprosto pekelně. Jo, jak jsem to měla na tom trojklaném nervu. No a dostalo se mi to vlastně na zubní nervy, takže mi úplně jakoby zbytečně vytrhali nervy ze zdravých zubů, protože si mysleli, že je to problém zubu. Přitom v tom byl ten herpes. Ten se mi potom rozlezl pod oko a do poloviny hlavy. Takže já jsem měla neustálý bolesti půlky hlavy, ale naprosto šílený. Jo, a to už jsem fakt nevěděla kudy kam. Už na to už nepomáhal ani topol, ani nic. A tenkrát mě to byl asi ten
jak to trvalo dlouho, tak to bylo asi, kdy jsem si začala uvědomovat, že to všechno je nějaký poselství pro mě. Mm. Že tolika bolestí se neděje jen tak samoučelně, že to má nějaký mnohem, mnohem hlubší smysl. A začala jsem se nad tím opravdu zamýšlet. A místo, abych tu nemoc, tu bolest chtěla zahnat, jako vždycky, že si dojdu pro něco, co ji na chvilku vypne, tak jsem si jednou takhle v noci řekla, já jdu přímo do té bolesti. Jdu přímo do ní a ptám se jí, co mi chceš říct, co jsi mi přinesla za poselství. A začala jsem to psát a ani jsem to nestačila, jak se ta ruka rozběhla po papíře. Já jsem to ani nestačila psát, co tam toho bylo. Vlastně jsem dovolila asi svoji duši promluvit nebo vyššímu vědomí, nevím. Vlastně byl to vzkaz v tom smyslu, že ta bolest není můj nepřítel, že je naopak můj veliký kamarád, že se můžu konečně zastavit. Ona říkala, zvlášť, když to beze mě neumíš se zastavit, tak jsem tady pro, jako kontrolka systému, aby si víc neubližovala. A pak mi ještě říkala, odhoď všechny zátěže, které na sobě všude máš. Taháš to sebou jako těžký kamení. A dokud se toho nezbavíš, tak se vlastně neuzdravíš, jsem pochopila. Vlastně, že nebolí to tělo, ale bolí ta duše a skrze to tělo ona jenom promlouvá. Takže jsem potom začala hledat, jak vlastně pomoct té duši. Ona, ta bolest, je vlastně tvoje nejlepší přítelkyně v tu chvíli. No. To, co se zdá úplně paradoxem, protože člověk si bele vlastně vždycky potom, ne vždycky, ale pokud nezná ty principy, proč vlastně ta nemoc vůbec přichází a proč přichází provázení bolestí, tak se snaží bolest otupit brufenama nebo jiným způsobem. Přitom bolest je jako když v autě začne svítit nějaká kontrolka červeně. Je přece logický, že člověk zajede do servisu a ptá se, co je s mým autem v nepořádku, co můžu změnit. Přece není cestou, že vyšroubuju žárovku v autě a řeknu, už nesvítí, je všechno v pořádku. Což bych řekla, že je obdoba toho brufenu, kde se nehledá ta skutečná příčina. Na obecně je vlastně nemoc vždycky nějaký signál, že člověk sešel z té boží cesty, z toho plánu duše, který si ta duše přece vzala, když se sem na ten svět do toho těla zrodila. No, řekla bych, že velmi, velmi podobný příběh je jedno, v kterém věku vlastně to začne, ale soubor diagnóz a to zoufalství, který člověk má a ta naděje, která nepřichází ani po tak dlouhé době, to je k neuvěření, co to s člověkem vlastně udělá a na jakou cestu, úžasnou cestu, ho to začne doprovázet. Já bych jenom řekla, ono to takhle zní jako asi složitě, ale ono to je ve skutečnosti fakt jednoduchý, to uzdravení. Ano. To je opravdu se jenom zastavit, říct si, proč jsi tady se mnou, té bolesti nebo té nemoci, ale ona začne mluvit. Začne mluvit vždycky. A jenom to, že my jako pak do toho házíme jako tu mysl a to jako, a já nic jako neslyším. Třeba při těch meditacích je to úžasný, když člověk jako začne meditovat, tak si říká, tyjo, a ty vizualizace, a nejsou to jenom jako moje představy, je to jako opravdu, nebo a teď tam začne házet jako ta mysl, prostě to tam prostě furt jako jede. A člověk je úplně jako odpojený od sebe, jako my tu intuici máme jako hodně zakrnělou. Naštěstí se dá obnovit. A tady těmi způsoby úplně nejlíp, jako když člověku fakt není dobře a má důvod jako na tom pracovat. A není to tak těžký. Určitě ne. Já bych řekla, že u vás stejný téma, který vidím, je sebeláska. No. Mohli bychom se zastavit chvilku u tématu sebelásky. Co by k tomu mohla Petra říct? Proč je dobrý mít sám sebe rád? Tak určitě je to velká výhoda v životě, protože člověk si pak nemusí tady těma věcma procházet. Myslím si, že je velká chyba, že sebelásku se neučíme třeba už od útlýho mládí, ba naopak tam vnímám jako hodně silně to, že jsme učení vlastně k tomu, aby jsme nebyli sobečtí, aby jsme nejdřív dělali jako pro druhý, že jako sobecký jako nejdřív myslet na sebe,
pak jako, že jako teda, když mám jako trojku z matiky, ale jedničky z výtvarky, tak teda musím zabrat v té matice, která mi nejde, než se soustředí na to, co mi jde. Takže už tam rovnou mám takovej ten pocit jako toho neúspěchu a to, že si vlastně něco já musím zasloužit. To, že jako není dost to, že já tady jsem teď a tady, ale to, že proto já musím něco udělat, abych si třeba zasloužila tu lásku. A pak vidíme třeba ty vzory v televizi, vidíme prostě ty hubený, opálený, oholený modelky, které prostě jsou v těch bikinách a teďka žádný špíček, žádný strie, žádná celulitída. A teď jako když se ta žena bledá, na sebe podívá do toho zrcadla, takhle si jako zmáčkne jako to břicho, tak si řekne, no tak to je šílený, takhle nikdo nevypadá, protože v těch reklamách to prostě není. A teď začne jako se posuzovat, ideálně jako do toho jsou ještě třeba, já jsem třeba od rodičů jako slýchala, jako že jsem jako tlustá a že jsem byla jako nucená jako sportovat a měla jsem sport teda za trest ještě, za to, že mi právě nešla ta matika, jako jo. Bylo to v lásce, jako. Já rozumím třeba těm rodičům, že to takhle ke mně měli, že jako to mysleli dobře, že ten pohyb je pro mě dobrý, ale jako v té malý holce tohle vůbec necvakne, prostě. Ona vidí prostě to, že je špekatá holka s varhanama a že by měla vypadat aspoň jako tahle. Takže pro mě tohle bylo hrozný téma. A já jsem vlastně začala nenávidět svoje ženství za to, že vůbec jako mám menstruaci, že mám právě ty křivky a že tady tímhle musím procházet, že mám prostě velký nos, teď tady mám prostě červenou tečku. A začalo to právě zase do té nemoci, jako do těch menstruačních, o kterých už jsem mluvila. A postupně mě to tam jako vracelo. Hodně jako zahrála roli ta příroda, hodně zahrálo roli odpuštění asi i sama sobě a jako vůbec se zeptat sama sebe, jako co já pro sebe můžu udělat. Chtít pro sebe to nejlepší. Prostě jako dělat si radost těma blbostma, jako těma maličkostma, jako člověk nemusí dělat velké věci, ale může si prostě před spaním říct tři věci, za které je jako dneska vděčnej. A může to být vděčnost za cokoliv, za to, že se dneska ráno mohl probudit, že prostě si dal dobrý jídlo, cokoliv. A to si myslím, že je hodně důležitý, ta vděčnost u té sebelásky hraje jako velkou roli, no. Já musím říct, Petro, že ty mě úplně fascinuješ, protože v 21 letech tvoje moudrost a jako tvoje schopnost nadhledu, kterou ty máš, tak tomu se většinou lidi propracovávají desítky let a jenom skoro ze vzácnějších případech skutečně dojdou jako k tomu poznání, který ty máš už teď teda v tomhletom svém věku. Děkuju, jo. Moc se toho vím, že je to teda vykoupený teda docela drahýma zkušenostma. Ale zvládla jsem to, já si toho vážím. Ono to právě zvenku může vypadat jako třeba nespravedlnost, jako že jsem si kolikrát já říkala, sakra, proč já řeším takové věci, když ti moji vrstevníci prostě řeší takové pitomosti. Jo. A teď já jsem jako procházela dál a dál a teď to nepřestávalo, prostě to nepřestávalo. Ale dobře, bylo to těžký, ale díky tomu já teďka můžu sedět tady a můžu dělat to, co dělám. Pro mě, já tohle cítím jako ten úkol té duše, ano. Že teďka už to beru jako velkou vděčnost za to, že jsem se tímhle mohla projít a už to je to, co to mělo splnit. Přijetí situace z vděčnosti, nekladeš odpor tomu, co ti do života přicházelo, snažíš se to pochopit, přijmout a vlastně zužitkovat to jako v určitý poklad, který můžeš potom předávat lidem dál. Ta nemoc jako nepřichází jako nějaký trest. Ale opravdu Dar boží naopak. Jako ukazatel na to, že něco není v pořádku. Takový to jako poslouchej mě už. A oni předtím ty znamení jako chodí, jo? Ale my jak nejsme jako zvyklí na tu intuici, tak to šeptání, ten sviz ve větru neslyšíme. My slyšíme až to řvaní, který možná taky nikdy neslyšíme a opravdu se zastavíme až prostě se ráno nemůžeme třeba jako vstát z postele. Ano, ano. Jani, co ty a sebeláska? Chtěla by si k tomuhle tématu něco doplnit? Jak jsi se třeba k sebelásce propracovávala ty? Protože i ty jsi se musela zastavit a najednou zjistit, že ta obrovská dřina v lese už teď křehké ženě prostě nepatří, že takováhle intenzita není možná, že i když tě to tam táhne, je tam nádherná energie, klid, zvířata, posloucháš tam ptáky, tak přece jenom tvůj úkol v tom lese je velká, velká dřina. A pak dřina zase tady třeba doma, že jo? Protože ženský mají na starosti domácnost a děti. Jak ty jsi se dopracovala k té sebelásce?
Myslím si, že ji nemám ještě dostatečně ani teď. Čili je to proces. Je to proces, ale byla tam absolutní absence jakoby té sebelásky a potom to přechází do takové sebedestrukce. Ten člověk je odpojený od sebe a necítí to, že jde proti sobě. Jo, prostě jde a dělá, co ta jako hlava vymyslí, toto vymyslí, ale neposlouchá tu duši. A ta dávala všema možnýma způsobama najevo, že už dost. A právě ona má málo výrazových prostředků, ta duše. Ona nejdřív jako je to taková neradost, nepohoda, pak třeba člověk nemůže spát, pak je pořád smutnej, už ráno neví proč, šílená pořád únava. To jsou takový jako mírnější ty. A když je neposloucháme a jedeme dál, tak ona začne promlouvat skrze to tělo většíma a většíma nemocema. Já vlastně jsem pak měla ještě úraz ramene, když jsem se to úplně zlomila. Prostě jako, že to už je úplně stůj. A já jsem s tím pořád chodila, jo. Já jsem pořád jako se snažila dělat i s tím. Prostě absolutně jsem se necítila sama sebe. Neměla jsem tam sebehodnotu, sebelásku. Takže ty nemoci mě to vlastně svým způsobem učí nacházet. A ta nemoc a hlavně ta bolest je takový to, dovede člověka do přítomného okamžiku. Jako pořád všechno jako chceš zapomenout, pořád někam letíš, ale tady a teď bolím tak moc, že teda stůj. Přesně. Jo, a ona prostě jakoby přivádí člověka do toho přítomného okamžiku teď a teď přemýšlej, co udělat jinak, proč to asi takhle je. Jo, takže to bylo pro mě takový hodně velký poznání, že skrze tu bolest může přijít něco opravdu, čeho si dneska opravdu až vážím, protože jako to říkala Peťa, tak já to teďkon používám, když prostě přijdou lidi, tak já přesně vím, když mluví o bolesti, ať duševní, ať fyzický, tak já přesně vím, jak jim je a vím, co mě, kde pomohlo bachovky, úplně úžasná metoda. Ty mě potom vlastně tak nějak oklikou vyléčili ty bolesti toho trojklaného nervu. Přestože se říká, že oni nepůsobí na fyzické tělo, tak oni to ale obejdou přes ty chybné vzorce, jo, kde ta nemoc vzniká tam, kde je vlastně člověk se sebou nebo s ostatníma jakoby v nepohodě, kde má jako k sobě nebo ke světu špatný postoj, tam jsou ty kořínky nemocí. Doktor Bach tomu říkal duchovní konflikty. Jo? A ty bachovky mají takovou nádhernou moc, že dokážou jemně a postupně rozpouštět. Chybný mentální vzorce vlastně rozpouští, protože možná se budou dívat posluchači, který vůbec netuší, co jsou Bachovy esence. Takže k tomu, protože obě dvě Bachovy esence používáte jako terapeutky, tak můžete k tomu říct jenom jednu, dvě věty, co, jak byste chtěli posluchačům představit Bachovy esence? No, tak já bych řekla o Bachovkách, že jsou to homeopatické kapky z bylin. Často bývají mylně zaměňovaní za tinktury. Není to tak, oni tam vlastně mají jenom jako energii té rostliny, která se tam buď uvolní vařením, anebo slunečním svitem, slunečním zářením. Jako. Zní to možná neskutečně, oni jsou hodně, hodně ředěný, ale opravdu jako s tělem dělají jako velký, velký zázraky. A okamžitě. Někdo třeba to může vidět později, záleží, jak dlouho třeba to ten člověk řeší, do jaký hloubky, jaký má k tomu i životní styl, protože je to výborný doplněk a může i samo o sobě to hodně pomoct, ale pokud ten člověk jako dál žije v těch svých stresových faktorech, tak ty bachovky samozřejmě jako přichází a prostě mávne nad tím ruku, že to nepomáhá. Protože jakože je pořád jako špatně ten svůj život. Takovou zkušenost mám třeba já, ale mám třeba klientku, která za mnou přišla, že si myslela právě, že to jsou tinktury a brala prášky na bušení srdce. Opravdu velmi nepříjemný stavy, kdy prostě měla hrudní v křeči, nepříjemná jako psychika, prostě fakt i na té fyzické úrovni. Takže jsem jí namíchala jako Bachovy esence na míru, jako těm stavům, který ona mi popsala.
A za dva dny ona mi psala, že to bušení úplně odešlo. Mm-hmm. Takže jako myslím si, že je to fakt úžasný a takový to, že je to placebo. Ona vyzkoušela spoustu věcí předtím, ona už brala dokonce prášky, takže jsem ráda, že pořádně víc a víc jako přesvědčuje, že to prostě funguje. Nevím jak, ale funguje. Tohle mi přijde geniální. Jo, říkám si, že medicína budoucnosti zřejmě bude v propojení vlastně té urgentní medicíny, klasický, tak jak ji známe. Občas prostě se dostane někdo z nás nebo z rodiny nebo někdo blízký do situace, kdy skutečně potřebuje urgentní medicínskou pomoc, kdy všechny přírodní prostředky selžou, nebo je to něco tak vážného, že je třeba operační zákrok, je třeba chemický lék, je třeba tlumit bolest nějakýma chemickýma analgetikama, je třeba dát i kortikoid, může ta situace nastat. A v tom zase ty lékaři jsou fantastičtí, že je tady máme, že jsou aseptický postupy, že jsou sterilní nástroje, kterými se může ta operace udělat. To je úžasný. Ale myslím si, že kdyby vlastně tady byli lékaři přírodní medicíny, takže spousta lidí by se obracelo v první linii zrovna na ně, protože málo komu je vlastně příjemný a přirozený si vzít už na nějaký drobný potíže, který se začnou objevovat, hned chemický léky. A ten doktor na nás má vlastně třeba v té ordinaci opravdu jako moc omezený čas. Jako moc málo času. Chybí tam ten celostní pohled. To je to hlavní. Jako. Není to jenom prostě o tom, že bolí ruka. Ano. Ale proč bolí ta ruka? Bolí ta ruka? Ano. Co teď zrovna řešíte? Jako proč jste v nepohodě? Jak se cítíte? Jo, to si myslím, že bude ta medicína budoucnosti, kde se takhle ty světy přírodní medicíny a vlastně ty medicíny klasický, školní, začnou propojovat. Já si vůbec nemyslím, že musíme spolu soutěžit, že by měl lékař odsuzovat přírodní medicínu a my, že bychom měli říkat, že ta školská medicína je špatná. Naopak, my se vzájemně potřebujeme. My potřebujeme spolupracovat, kooperovat. My nemůžeme mezi sebou bojovat. To není cesta, která vede k pomoci pacientovi, jenom možná k pomoci farmaceutickým firmám, ale o ty nám vůbec nejde. Jani, já ještě bych se chtěla tebe zeptat, jako terapeutky bachových esencí, jaký máš s bachovýma esencema zkušenosti? Mohla by si ty k tomu něco říci víc? No, mám úplně úžasné zkušenosti, jak na sobě, tak s klientama. Opravdu tohle, to jsou úplně zázrační kapičky. Mě pomohly jako nic jiného. Právě proto, že oni jdou přes tu emoční, pocitovou stránku. Oni jako neřeší tolik to tělo, ale oni řeší tohle. A já teda Bachovu terapii považuji za takový vyšší level bylinářství, kde už neléčíme fyzickým tělem rostliny, ale energetickým otiskem rostliny v nějakým nosiči. Takže to, ono to právě potom působí na to naše energetické tělo, a má to teda úplně úžasné účinky. Já jsem si takhle, jak jsem zmiňovala, vyléčila tu bolest trojkaného nervu, protože jsem potom přišla na to, kdy se mi to spouští, při jakých situacích. A zjistila jsem, že to vyvolává po každý jeden a ten samý pocit. A to je pocit, když se nemůžu nebo nesmím bránit. Mám pocit, že se nemůžu bránit někde na úřadě nebo prostě v nějaký takový situaci, kdy jsem byla zahnaná do kouta a nic jsem nemohla. Přijela jsem domů a spustila se mi ta bolest. Takže pak už stačilo namíchat si bachovky vlastně tady na ty pocity, na posílení svých hranic, sebevědomí, tam je modřín, že jo, takový prostě pomůcky. A tím jsem se posílila svoje hranice, svoje sebevědomí, už jsem se nenechávala tak zahnat, tudíž jsem se nedostávala do těch situací a tudíž už mě nemusela vznikat bolest trojkaného nervu. Prostě oni to berou takhle oklikou. Ale takhle je to ze vším, s bolestma kloubu, úplně ze vším. Bachovy esence pro mě úplně úžasná technika podpory, proto ji taky i ve škole přírodního léčení v Praze i v Budějovicích přednáší lektoři. Mohla by pomoci, zeptám se, i u lidí, kteří nedovedou odpustit sobě nebo druhým, protože zřejmě se shodneme, že odpuštění je nějaká důležitá cesta k nalezení skutečného uzdravení. Prostě důležitý milník v životě je odpustit. Můžou bachovky pomoci? Určitě. Je tam přímo hned bachovka, mě napadla Holy se Smína, která je na tyhle ty negativní emoce, závist, nenávist, žárlivost, takový podobný stavy, kdy doktor Pach to vysvětloval tak, že tyto pocity nás jakoby
izolují od proudu lásky, který k nám proudí. Oni jsou tam jako takové překážky v tom, aby to proudilo. Tudíž ten člověk potom má málo energie, je nešťastný sám, pokud v těchto pocitech je, ale pokud začne brát například tu cesmínu, tak ono se to začne rozpouštět, ale tak jemňonce, jako sníh na slunci. Že si toho vlastně ten člověk sám ani moc nevšimne. Často si toho všimne dřív jeho okolí, že je trošku jiný. No ale když pak za mnou přijdou za měsíc, tak já vidím prostě jiného člověka. Já vidím jiný vyzařování, já vidím jinou energii v očích, já vidím jiný chování. Prostě oni si to třeba ani na sobě nevidí, ale já jak je nevidím ten měsíc, tak to vidím. Řekla bych, že to je zase úplně jiná cesta, daleko vyšší level třeba léčby psychiky, protože když si vemeš, že člověk, který se dostane do nějakých tíživých problémů svojí duše, dostane antidepresiva ani a oni ho utlumí. On nejde do výrazných extrémů emočních, ani do té bolesti, žalu, smutku, ale ani do té radosti. Je to taková jako potom jakoby chodící robot. My někdy ty lidi takhle přijdou. Což právě ty bachovky, ano, ty to znáš i prakticky. Takže když srovnáš bachovky a srovnáš antidepresiva, je to nebetyčný rozdíl? Já bych asi řekla to, že antidepresiva jsou super ve smyslu, že třeba já s těma svýma myšlenkama na smrt pořád prostě každý den jsem jako myslela, že tady fakt nechci bejt jako. A to byla fakt pláč. Já už jsem neměla z čeho plakat. To už bylo, prostě já už jsem byla tak unavená z toho pláče, který ale nešel zastavit. A to bylo prostě po každý. Já jsem přišla ze školy, pokud se to nespustilo už ve škole. A já jsem plakala až prostě do noci třeba. A i ta nespavost, prostě fakt hrozný stavy. Takže ty antidepresiva udělali to, že v tom mozku my samozřejmě zacpali jako ty jednotlivý receptory tady tou látkou, aby se to odráželo zpátky. Ale ono se jako nestalo to, že jakoby to bylo všechno OK. Ale já jsem byla otupila. Takže když jako něco někdo ukázal a člověk by se prostě zasmál nebo já jsem jako tak jako koukala, prostě bez duše. Jako. A to člověk opravdu jako zjistí, že to není on. Prostě je tam něco, co si nepravího, ale nemůže si prostě pomoct, protože to tak je. Mně už vlastně nešlo pak plakat a to bylo možná ještě horší. No. Takže já bych za ty bachovky opravdu v té době byla extrémně vděčná. Ale ty jsi ale neznala, byla to vlastně jako ta moje cesta pořád, kdy jsem to zvládla i tak a teďka o těch bachovkách vím, vážím si jich moc. A kdybych to tehdy věděla, tak bych je určitě začala brát. Mám hodně lidí jako s různým těžkýma stavama. Ty bachovky se vlastně nebijou ani s antidepresivama, takže člověk postupně může jako přecházet a pak zjistí, že ani nepotřebuje. To je krásný. Peti, ještě tebe bych se teda zeptala jako mladý terapeutky. Přijde k tobě klientka, má skutečně chuť s tebou spolupracovat, zdá se, že bere zodpovědnost za svůj život, za svoje zdraví do svých rukou, ale řekne ti zároveň větu, tomu člověku neodpustím. Je to pro mě nemyslitelný na to zapomenout a odpustit. Jak v takovém případě postupuješ? Už to tak chladně řeknu, asi je to cesta, ale je. Prostě jde to ruku v ruce. Pokud se člověk chce opravdu jako uzdravit a myslí to vážně, tak prostě dřív nebo později ty kameny musí jako někde nechat, jak právě říkala i Janča s těma kamenama, protože je to těžký si toho tahat celý život a to člověk, jako když to nikde nepustí, tak si to na sebe nabaluje víc a víc, takže jako když se na to takhle dívám zvrchu, tak je to logický, ale samozřejmě vím, jak je to těžký. Když tohle člověk řekne, většinou je to obrovská bolest jako, a neláska, jako cítění jako té nelásky v té době. A to, že prostě třeba jedna z variant hledal tu lásku právě někde mimo sebe. A odpuštění jako velmi úzce souvisí se sebeláskou. Odpuštění souvisí s hranicema, prostě, který se člověk dává. A s tím právě souvisí i zdraví nebo nemoc. Prostě. Tam, kde překročím svoje hranice, začíná nemoc, jako tečka. Takže jsou jako účinné metody toho odpuštění. Člověk říká se někdy, že by měl být připravený odpustit, což není pravda, protože člověk asi nikdy nebude 100% připravený odpustit. Opravdu ten proces už může být hned, může začít odpouštět klidně hned. A ono tedy s nás a s nás. Jsou různé metody, třeba výborná je typingová metoda,
která spočívá třeba v pracovním listu, který člověk prostě má vytisknout tady a hnedka, jako když je v tom kolapsu toho organismu a v těch emocích, tak si rovnou jde jako vyplnit ten pracovní list. Klidně ho může roztrhat, to je jedno, důležité je ten záměr toho, že jdu odpustit, jako jdu si to zpracovat. Potom asi nejhlubší vlastně forma odpuštění, tak jsou tři dopisy. Jeden píšu já tomu člověku, který je ten hajzl, který mu to nedaruju, co mi udělal, jak se cítím, prostě to, co v sobě mám, neberu žádný servítky a píšu prostě tak dlouho, dokud to cítím. Dám si odstup třeba 3 dny, pak se jako dívám jako z pohledu jako toho člověka, proč on se ke mně takhle zachoval. Vcítím se do něj a třeba si řeknu, aha, tak jako on třeba nevěděl, protože ta rodina ho k tomu jako nějak směřovala, zároveň mě má rád, ale prostě nechtěl ublížit té rodině. A teďka jako vezmu si vlastně celý myšlení toho člověka, co ho vlastně motivovalo k tomu to takhle udělat. V cítění se, aha. A nemusí to být úplně tak, že to jako urovnám a dobrý, jako v pohodě, když tohle udělám, je to jedna část toho úkolu hotová. A další poslední dopis se taky píše asi třeba za 3 dny, prostě zase s odstupem, tak se píše už jako takový ten nadhled. Já se dívám vlastně na oba ty lidi, na mě a na toho člověka. A teď se vlastně dívám na tu situaci, i když možná třeba ještě nevím do budoucna, co mi může přinést, všechno má svůj důvod, ale já se vlastně snažím buď to zamyslet nad tím, co teďka už to pro mě má, že třeba s takovým člověkem bych nechtěla žít, jako proto, že by mě to bolelo a bolelo a bolelo víc. Prostě čeká na mě někdo jiný, což jde hodně těžko říct jako z té přítomné chvíle, kdy ještě nevím, že se to stane. Ale tady tohle jsou třeba jako velice účinné metody tady toho odpuštění. Když se k tomu přidají bachovky a prostě i další práce na sobě, třeba minerály, které jsou taky úžasné, tak se člověk nemůže splíst. Je to jenom fakt cesta. Je to cesta, pro kterou se musí člověk rozhodnout. Ale je samozřejmě fajn, když mu na té cestě někdo asistuje, protože člověk v těch emocích sám může být ztracený a když není jako zvyklý jim naslouchat, tak to právě může být takový topení se v moři. A já spíš teďka třeba, než bych šla v těch 13-14 letech k psychiatrovi, k psychologovi, já bych teďka šla opravdu k terapeutovi nebo ke koučovi, který by mě naučil pracovat s tím životem. No, to je přesně ono, to je výstižný. Jenom by o nich museli lidi vědět a já věřím, že ta doba už klepe na dveře, že se skutečně začne všechno úžasně otáčet. Tak to bude. K tomu odpuštění bych ještě něco měla. Já vidím, že to neodpuštění, v tom vidím velkou takovou léčku, když někdo v tom dlouhou dobu setrvává a vlastně je v té nenávisti, tak on je vibračně strašně nízko. To znamená, že si k sobě přitahuje všechno podobné kvality, takže se mu to zrcadlí v životě a ještě na něj snadno může nemoc. Jo, tohle jsem potom zjistila, že to, jestli někdo onemocní nebo neonemocní, je přímo závislý na tom, na jakým stupni vibrací se nachází. A pokud je v těch pocitech, jako je láska, vděčnost, žehnání a tak dále a vibračně vysoko, tak ty nemoci na něj nemůžou. Pokud je v tomhle neodpuštění a v té nenávisti, ve smutcích, tak si to samý přitahuje pořád ze svého okolí víc a víc do života. Navíc je v nízkých vibracích a každá nemoc se ho chytne. To byly ty moje obrovský nekonečný smutky, kdy moje duše už chtěla někam pryč a proto jedna ta nemoc za druhou, protože jsem byla vibračně dole. Tohle, když jsem si uvědomila, tenhle jednoduchý mechanismus, tak se teďko snažím pořád udržovat někde na nějaký hladince. Samozřejmě, že se člověku stane, že občas ho někdo naštve nebo vyhodí nějak to, takže tam chvíli spadne. Ale jak už zná ten pocit té hladinky a té vyrovnanosti, tak už se tam dovede docela snadno vrátit. A k tomu je úplně skvělý prostředek. Bachovky, bylinky, příroda vůbec. Já věřím, že kdykoliv vejdeme jenom do zahrady, do přírody, do lesa, tak už jsme léčený, protože tam jsou všude ty vysoké vibrace. Tam je ta rovnováha. Tyhle ty bylinky, to jsou naši takový zelení spojenci, který ještě nejsou z té rovnováhy. Ta příroda plyne takhle a ty bylinky taky. A my takhle. Jo, ale oni nás pokaždý, ta bachovečka, když si ji vememe, tak ona pokaždý ukáže, koukni, takhle plyne příroda. A to je hodně důležitý, držet se v těch dobrých vibracích.
To jsem ještě k tomu chtěla. Úžasný, Janě, tohleto doplnění. Je to pro mě taky hodně o tom, že ta příroda ti pomáhá být v roli tvůrce, nikoli v roli oběti, protože jakmile člověk je v těch nízkých vibracích, tak většinou si hraje teda na tu oběť a to nic dobrýho teda do života nepřináší. Zeptala bych se ještě na další pro mě důležitou otázku. Cítím, že s léčením velmi souvisí. Otázka spirituality, víry, Boha, vesmíru, co pro vás znamená tahleta otázka? Jak moc souvisí s nalezením rovnováhy? Jak moc souvisí s nalezením zdraví a uchováním zdraví? Celoživotním třeba. Velmi úzce. Kdybych to měla říct, tak svět je rozdělený na dvě polarity. Aby mohla existovat bílá, musí existovat černá. Aby mohla existovat radost, musí existovat utrpení. A my jsme vlastně uvržení do pocitu tmy kolem nás, aby se v nás mohlo zažehnout to světlo. Může se to znít ezo, jak chce, je to tak. A to, co se nás k tomu snaží dostat, byť tou bolestivou cestou, tou černou barvou k té bílé, tak právě může být ta nemoc, ta nerovnováha, protože když my jako v životě jako sejdeme takhle, tak ta druhá strana vah se musí někde vyvážit. A jak říkám, všechno na světě má příčinu a následek a tohle je jako jedna z těch věcí. Tím, že vlastně my se dostaneme k sobě tou nemocí, tak se dostaneme jako do té neutrality, kdy už to víme. A taková nadstavba toho, tak je jako návrat k tomu božství. A já bych prvně chtěla říct, že jsem vyrůstala v nevěřící rodině, nespadám pod žádný náboženství a nedělám z toho žádnou vědu. Protože slovo Bůh se nedá pochopit myslí, ani hlavou prostě nedá se takhle prostě pochopit. Není to žádný pán, který sedí na obláčku a já třeba nepotřebuji chodit ani do kostela. I když chápu, že to takhle někdo má, každý máme cestu svojí, tak já říkám, že já nevěřím, já vím. Já jsem se teda dostala jako do stavu, kdy jsem to opravdu zažila, tady tyhle pocity. A jakmile se ten člověk dostane, tak už nemůže jako jinak v tom životě, když už to vždycky ví, že prostě to je tady všude kolem nás. A to, co to vlastně je, tak nejlíp bych to asi řekla na miminku v bříšku. Když si člověk představí, že je miminko v té mamince, tak jak je tomu miminku? To miminko se tam plave prostě v té vodě, která je vyživená vším, co potřebuje. Tou láskou od té matky, tmou a teplem. Všude kolem mě je ta láska, to všechno, co potřebuje. Tak tohle přesně je to, co znamená to Bůh. A ty náboženství všechny, které jako mluví, že ten má tady tohle, ten má tady tohle, tak oni jako nemluví o ničem jiným. Ten Bůh je opravdu jenom jeden. Ale je rozdělený do všeho. Takže ono to vlastně není tak, že by to byl jeden ohraničený člověk, nebo teda Bůh jako Bůh. Není to tak. Je to opravdu energie. Je to pocit, je to ta láska čistá. A to, jakmile člověk najde v sobě, což je jako místo, kde by to jenom málo kdo hledal ze začátku, tak to v sobě najde. A jako odpadnou v tom životě potom takový ty stresy, takový ten strach, ohrožení, tady tyhle nízké vibrace, protože ten člověk už ví, že na něj jako nic nemůže, když je v tomhle pocitu. Že prostě ví, že je pod ochranou, že tohle ho jako tvoří a že ho tohle je jako nějaká okolnost. A teďka říkám, sere se to k dobrýmu, protože kolikrát je to tak, že procházíme situací, která není příjemná a samozřejmě, že i já jima taky procházím, takže to znamená jako, že někdo terapeut neznamená jako, že neřeší svý vlastní věci. Důležitý je, aby se opravdu jako k tomu pocitu vracel, věděl jako, kdo je. Takže já jsem si teďka chtěla napsat i na zrcadlo, normálně tuškou na pusu, tak jsem si chtěla napsat, kdo jsi a každý den se sebe ptát, kdo jsem. A těžko říct, jestli bych přišla na to, kdo jsem, jestli třeba jenom jsem, možná to tak je.
Já se pamatuju, jak pro mě bylo obrovské prozření, že Boha nemusím hledat vně, ale že ho můžu hledat uvnitř sebe. To tenkrát byl pro mě úplně jako obrovský aha moment. Jo. A jak mluvíš o těch pocitech, souzním s tím. Protože mysl člověk může různě obalamutit. Já cokoliv myslím, vymyslím, plus i mínus, moje mysl prostě se tomu přizpůsobí. Ale moje srdce mi ukazuje tu pravdivou cestu. Proto být u svých pocitů, uvědomovat si to a ptát se sám sebe, co cítím v tuhle tu chvíli, je neskutečně důležitý. No, ta mysl to dělá hodně složitý, protože čím víc jako člověk nad věcma přemýšlí, tak tím víc prostě z toho vytváří scénáře, který ani jako nemusí existovat. Jako oni ty věci opravdu jako nejsou tak složitý. To my si to děláme složitý až tím, že je hrotíme. Jako jo. A třeba já jsem s tímhle měla velký problémy a potom jsem měla i právě velký ty zdravotní problémy, protože jsem ze všeho byla, nebyla jsem v tom svém středu a to je, co i já vlastně učím ty svoje klienty, jak se tam dostat. Protože to je ta otázka. My vlastně všichni víme, jako že asi jako jsme měli být šťastní, asi bychom jako měli cítit lásku a asi bychom měli odpustit. Ale to, jak to udělat, může být cesta prostě dlouhá, klidně desítky let. Takže myslím si, že je hezký prostě ušetřit si třeba i čas. Já jsem k tomu dospěla knížkama třeba, dokumentama, různýma tady těma vlivama okolností, ale dneska už bych byla ráda, jako kdybych k někomu mohla přijít a bylo by to jednodušší, asi by to bylo rychlejší. No. Ale pro mě to bylo správně tak, jak jsem to zažila. Ještě se tě zeptám, kdo je teda v tvém životě největší autorita? Autorita pro mě není úzká skupina. Autorita pro mě není nadvláda, není to strach. A není to ani vyvolávání jako umělejch podmínek tomu, že já bych někomu něco měla věřit, jako ten, co je pod někým. Vnímám to, že situace, která je teďka kolem nás, mění celkový pohled na svět a postupně se jako dostáváme někam, kde jsme třeba ještě nikdy nebyli. A že opravdu ten svět, který má přijít, nebude o tom, že jako někdo je ten nahoře a někdo je ten dole. Ale že jako cílem je se právě zase dostat do toho středu, kdy si jako všichni opravdu budeme rovni, teda jak se to říkalo i předtím. A prostě o té spolupráci, o tom jako já nezávidím tobě, ty nezávidíš mě, ale pojďme to dělat společně. To je ten synergický účinek, že 1+1 je víc než 2. Můžeme se podpořit a společně dokážeme víc. Je to tak, protože jakmile tam začne jako hrát roli to ego, ta mysl, třeba být dobrým, já zachráním svět, uděláme novou zemi prostě. A teď ten člověk si to vezme na sebe a teď se třeba opravdu snaží jako o nějaký systém, nějak prostě ty lidi jako dát do skupinek a takhle, tak tohle jako v dějinách lidstva nikdy nedopadlo dobře, jako když si to někdo vzal vytvoření nový země jako na svý konto. Když tam hrálo roli to ego, prostě tak veme si třeba nacismus, ten došel jako do katastrofálních důsledků a na začátku byla hezká myšlenka. A to si myslím, že bude právě rozdíl jako v té době, která se postupně začíná proměňovat. A myslím si, že ten strach je působený proti tomu, že je to zřetelný, že se ten svět začíná proměňovat. Protože, jak to vidím já, že padnou jako veškerý stávající systémy, já jsem tady, ty seš tady, ale opravdu to půjde k tomu středu, k tomu, že já prostě budu mít pokoru k tomu druhému člověku, budu ho respektovat, i když třeba nemám stejný názor, tak ho prostě jako nechám být, protože ho nezměním, já jsem zase jinačí. A že to opravdu jako pospěje jako k tomu, jakože nebudem to potřebovat prostě. Budem vědět, že je kolem ta láska, kterou my máme možnost přijímat i dávat. Stejně tak, jako máme možnost přijímat i dávat třeba nenávist. A už to nebudem chtít dělat. Chtěla bych navázat vlastně to, co jsi teď říkala, že ta doba, protože my natáčíme v vlastně začátkem července roku 21, takže doba covidová tady je všude kolem nás. A my z role oběti, do který nás ten systém jako vehementně tlačí, se budeme muset dostat do role tvůrce. Myslím si, že v tom je jakoby velká cesta,
k uzdravení vztahů a úplně všeho v té společnosti, protože s vysokou pravděpodobností není odvětví ve společnosti, které by nepotřebovalo změnu. Bez ohledu na to, jestli COVID přišel nebo nepřišel. Jo, to tím vším si budeme muset projít. Jenčko, já se zeptám ještě tebe. Co teda pro tebe znamená cesta k Bohu? Když se řekne spiritualita, co tobě do života přináší, je to vůbec v životě člověka důležitý a má to nějakou souvislost s uzdravením? No, psychika určitě má obrovskou souvislost s uzdravením. Náš psychický stav nás může buď uzdravit, anebo i zabít. Jo? Mám to fakt jako u lidí, vidím, že když jim lékaři vezmou naději, tak ten jejich stav jde okamžitě prudce dolů. Takže to k psychice. S tou je třeba pracovat různýma metodama, je na to kineziologie, jsou na to bachovky, jsou na to rodinný konstelace. Prostě to považuje úplně tu psychiku za alfa omega uzdravení. A co se týče Boha, tak já pod pojmem Bůh mám takový veškerenstvo, prostě soucno. Jako, ten Bůh je prostě ve všem. Je tady v kytičce, je ve včele, je ve mně, je ve stromech, prostě všude. Mm-hmm. A když se, je to zároveň takový článek, který nás propojuje jako síť s celou tou přírodou a se vším, co jsem vyjmenovala. Na téhle úrovni my jsme s tím vším jakoby spojeni a na té úrovni se můžeme i léčit a můžeme dělat ty meditace za lepší svět. Já to třeba dělám každý den, že si představuju v duchu ten nejkrásnější možný obraz tohoto světa. A kdo je, Jani, pro tebe ta nejvyšší autorita? Autorita je u mě někdo, kdo je ve svým středu, má hluboký znalosti z nějakého třeba oboru a zároveň má intuici a je propojený se srdcem. Člověk, který dokázal propojit mysl a srdce a mohla bych třeba i takového člověka jmenovat, hned mě napad. Jednoho pana doktora, takovýho znám. Jo? Čili hlas svědomí, jako je tam asi důležitý. A nejvyšší autorita je potom svědomí. Podle mě. Souhlasím. No. Mám to podobně. Já bych závěrem vás chtěla obě poprosit o poselství. Poselství pro posluchače, poselství pro tenhle ten národ, pro tuhle tu dobu. Co cítíte jako nejdůležitější ke sdělení? Já bych asi řekla, nezůstávajme ve své malosti, protože hranice se tvoříme jenom my sami ve své hlavě. Můžeme všechno, co si jenom usmyslíme, jenom když prostě to pak přidáme jako ta nejdůležitější opravdu, jako zase hraje tady obrovskou roli ta psychika, ale opravdu ty hranice nemáme, ty máme až tak, jak si tam vlastně nastavíme my sami. A být v pohodě s tím, jaká já jsem, že jsem autentická, že prostě to takhle hold mám a že i když se třeba extrém vylučuje extrémem, tak je to pro mě v pořádku. Prostě napadá mě hnedka první příklad, jako jo, takovej docela blbej, ale ze života, že jako ani to zdraví není o askezi. A není to prostě o tom, že už nikdy se nemůžu jako dotknout sladkýho, už nikdy si nemůžu dát cigáro, který mi tak chutná. Ale je to o tom prostě bej v tom vědomí, jako vědět, proč to jdu dělat zrovna teď, s tou láskou vždycky, ne? S pocitu toho, že teda teď si musím zapálit, že teda teď jsem pěkně naštvaná, jako tak si jdu dát prostě něco sladkýho. Ale opravdu všechno jako dělat s tím, že jsem s tím jako naprostým souladu. A dělat to vědomě. Čím by se mělo řídit, je jít cestou vlastního srdce. A to, ať se každý přebere už sám po svým. Já jsem tady tohle heslo dostala vlastně na ceremonii, kterou jsem podstoupila, která měla hodně velkou roli v tom mém uzdravení. A tohle bylo to, co jsem se z ní odnesla. Jít cestou svého srdce. Já jsem v tu dobu vůbec nevěděla, kde ta cesta srdce je a neuměla jsem sama sebe poslouchat.
ale tu chvíli mi právě do cesty vkročila Týlie, potom jsem začala pracovat v bylinářství a potom už to jelo prostě. Takže opravdu člověk, když se rozhodne, teď jdu cestou srdce, ještě nevím, kde je, chci prostě být souladu se sebou, tak to přijde. Jako když my tomu půjdeme naproti, ale nevíme jak na to, tak ono to přijde samo. Dáme tam ten záměr a poprosíme a ono už se potom děje úplně samo. Když... Ale je i důležitá ta akce, jako jít tomu naproti, ano, jako chtít. Ano, ano, určitě. Jeničko, ještě bych poprosila tebe, protože vím, že ty máš výjimečnou schopnost komunikace s přírodou. Já bych tě dokonce tak nazvala jako tiskovým mluvčím přírody, protože ona jako sama úplně jako neumí sdělit to tak dobře jako přes tebe. Vím, že kdysi k tobě příroda promluvila určitým poselstvím, který jsi napsala. Byla bys tak moc hodná a přečetla ho teď. Myslím si, že by nezajímalo jenom mě a i já bych si ho teď moc ráda připomněla. Já bych ještě to poselství řekla nejdřív krátce za sebe. Určitě. Já bych řekla lidem, nevěřte všemu, co se vám k věření předkládá. Řiďte se svojí intuicí, svým srdcem. Hlava ta toho vymyslí vždycky. Ale tady to je ta pravda. Já, když ke mně přijde nějaká informace, ať jsou to takzvané channelingy, ať jsou to různý guruové, každý z knížka, cokoliv, nějaká informace, tak já si ji přefiltruju přes srdce a přes svoje tělo. A jakmile to čtu a je tam strach, tady se mi začne něco stahovat, tady se se mnou začne něco dít špatného, tak vím, že to není z dobrýho zdroje. Tam od shora nikdy nepřijde tohle. Strašit lidi a dávat do nich nízký vibrace. Takže to by jsem chtěla říct, že já to dělám takhle. A potom, co se týče teda toho poselství z přírody, tak to bylo, jak jsi mě poprosila, jestli bych mohla něco teda říct, co by nám příroda řekla, kdyby uměla mluvit. Já jsem se to snažila na to nacítit. Přišlo mi to v obrazech a v pocitech a já jsem se to snažila převec do naší řeči, takže tam jako trošku jako země asi je, ale jinak mi to opravdu fakt přišlo, to bych nevymyslela hlavou. Je to sice trochu dlouhý a trošku vážný, ale asi to přečtu celý, protože jak je to poselství, tak já to prostě musím předat. Ano. Já jsem příroda, jsem tu miliony let, zdravá, krásná, smysluplná. I ten nejposlednější lístek či tvoreček má u mě své nezastupitelné místo a má svůj význam pro celý ekosystém, pro dokonalý celek. Nikdo a nic není horší či lepší než ten druhý. Nikdo není více či méně významný. Není podstatné, který strom nashromáždil více listů či který se vytáhl výše ke slunci. Jestli je křivý, malý nebo statný a košatý. V přírodě nikdo nikoho neposuzuje podle vnějších úspěchů. To jediné důležité je, nakolik je kdo užitečný celku. A vězte, že vše, co bylo stvořeno, má svůj hluboký význam. Vše je vzájemně neuvěřitelně důmyslně propojené a dokonalé. To jen vy, lidé, ve své pošetilé nevědomosti nevidíte pravý smysl bytí. A vaše přeplněná mysl, odpojená od srdce, vás žene za malichernými a nepodstatnými cíly. Ocitáte se tak ve slepé uličce svých tužeb a strachů. Jak snadno jste pak ovladatelní pro mocné tohoto světa, kteří vám nedopřejí ani vteřinu času, kdybyste snad mohli být sami sebou a sami se sebou. Prostě jenom být, jako strom, květina či pták. Téměř neustále jste zavaleni dalšími zaručenými zprávami a užitečnými informacemi a povinnostmi. Jste neustále obklopováni pokleslými zábavami a reklamami na další a další nezbytné věci. Nad neštěstími a hrůzami valícími se z obrazovek se už nikdo nepozastavuje. Člověk si zvykne a otupí. Naučili jste se předtím zavírat oči i svá srdce, jinak ani není možné tolik negace a trápení vůbec unést. Toto uzavření vašich srdcí má však další dalekosáhlé důsledky. Začali jste být necitliví jeden ke druhému, ke zvířatům, rostlinám, půdě, vodě a zemi.
Berete si vše bezohledně, hamižně, bez ohledu na následky a stále chcete víc a víc. Hrajete své hry na majetek, bohatství a moc a netušíte, že hrajete vabank. Ano, situace už je neudržitelná a vy můžete přijít o všechno, dokonce i o své místo na této krásné planetě Zemi. Stojíte nad propastí a tváříte se, že se nic neděje. Přece stále máte dost potravin, vody a čistého vzduchu. Příroda je nastavená na dávání a vy na braní si. Tak vám to přijde samozřejmé. Zamysleli jste se někdy nad tím, co dáváte přírodě vy? Tuny nerecyklovatelných odpadů jedy do země, vody i ovzduší. Země má obrovskou sílu a regenerační schopnost. Je schovívavá. Dívá se na vás jako matka, na své dosud nevědomé děti. Ale vše má své hranice. Země i příroda tu mohou být i bez vás, ale vy bez nich ne. Mnozí z vás vnímají, že musí přijít nějaká změna. Ta ale nepřijde od někud z nebe, od mimozemšťanů či od Pána Boha. Ta změna musí přijít od vás, lidí. Záleží na každém z vás, proto na vás volám, křičím na vás, probuďte se. Kam se tak ženete časem? Ke své vlastní smrti? Příroda má jiný čas, než je ten váš. Je o mnoho pomalejší, jen si tak plyne v souladu s absolutním. Mohli byste ho také zažít. Stačí se jenom sklidnit a nacítit se na přírodu. Na stromy, květiny, motýly a včely. Tak se nejsnáze dostanete sami k sobě, do svého nitra. Chcete vědět, co se tam skrývá? Touha po lásce, po krásnu, po životě ve štěstí a harmonii se všemi tvory na této planetě. Všichni jste tak nastavení. To jen vaše ego vám našeptává, že potřebujete něco jiného. Každý z vás má v sobě nádherný dar, který má přinést na tento svět a předvést ho ostatním. Pro užitek všech. Učte se od přírody. Nebuďte oddělení, ale propojení. Pak dokážete úžasné věci. A ještě jedna důležitá věc. Otevírejte svá srdce. Buďte soucitní a milující. To je ten klíč k vašemu vysvobození. Když propojíte mysl a srdce, stanete se vědomými. A takové lidi už nelze ovládat a manipulovat. To vaše odpojenost od přírody i od sebe samých to umožňovala. A přitom je tak snadné se mnou znovu propojit. Všechny staré národy i vaši dávní předkové to velice dobře uměli. Celou krásu, vznešenost a jedinečnost této země není možné pochopit hlavou ani vidět očima. Tu krásu musíte vnímat srdcem a celou svou bytostí. Stište se, choďte co nejvíc bosy, ať ucítíte tep matky země. Choďte lesem s láskou v srdci, s úctou ke všemu živému. Hlaďte stromy, i trávu, i vodu svým laskavým pohledem a žehnejte v duchu krajině a stanete se součástí toho všeho. Budete se cítit propojení a šťastní. Projevy vaší lásky, úcty, vděčnosti, dokonce i pouhé vaše pozitivní smýšlení o mně mi neskutečně pomáhají. Všechny vaše lidské myšlenky se zapisují do jednoho velkého kolektivního vědomí lidstva a svými myšlenkami tvoříte realitu. Máte v sobě větší moc, než si vůbec dokážete představit. Je to moc tvořit i ničit. Může vám být darem či prokletím, záleží na vás. Nikdy si však nemyslete, že jste pány tvorstva. Nejste a nikdy nebudete. Jste jen součástí většího celku v koloběhu života, jste propojeni se vším. S každým dalším vyhynulým druhem umírá i nějaká část ve vás. Všichni jsme jedno. Stále trpělivě čekám, až to pochopíte. Znovu vás tedy prosím a žádám, rozpomeňte se, propojte se. Janičko, to je úžasný, to je tak opravdu silný a mimořádný sdělení, že k tomu prakticky není co dodat.
Já si jenom říkám, že to, co si, tak jak se teď promluvila za přírodu, to by se měly učit děti už na základní škole, svět by se úplně změnil. A já věřím, že i tahle ta změna školského systému je za dveřmi. Já vám neskutečně děkuju za vaši milou přítomnost, za vaši moudrost, kterou jste předali. Věřím, že je hodně lidí, kterým na jejich životní cestě setkání s váma může úžasně pomoci. A já za sebe přidám poselství, buďme všichni sami sebou, spojujme se ze svého srdce, ze svého středu s lidmi se stejnou energií, protože máme společně neuvěřitelnou moc. Nesmíme se jí bát a buďme si jí vědomí, je nás moc. I když to možná není vidět, nejsme teď rozptýleni, ale ta doba, kdy se všichni podobného ladění spojíme, ta už ťuká na dveře. Děkuju vám, z celého srdce vám oběma děkuju. Děkuju. Já jsem to teda nečetla, Janí. To úplně byla síla. A ten konec, to, co já jsem řekla u těch autory, tak ty si tady četla. No přesně, přesně. To úplně prostě, a fakt to musíme každý sebe, no. A toho by se mělo nějak opravdu šířit, ne? Mimořádně se...